Halo? Kdo tam je? Ahoj, tam Marko. Ahoj. Máš baráček? Já mám baráček. Ten je dobrý, vej. No, já jsem se teď schovám, ale jsem napisal o mamě. Jo. Už jim to byla čená. Tak říkám. Ten někdo? No to jsme myslím, že jsme se tam vešli spolu, asi ne, víš? Vejdle. Až tam se vejdle. Vejdle? No. Aha, a vyndala ten míček? Ne, nevyndala. A tohle vyndala, jo? Nebo vyndala nějakej. Tohle vyndala? Hm. Tohle, tak. To vyndala.